Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí radci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho siderického kompasu. Já si tady budu chvíli míchat karty, budu se ladit na vás, na planety. A jako takové duchovní pomocníky tady mám pijavičky, které se tak zvláštně teď shruly na spodek a na vršek sklenice. Nicméně máme tady proto, aby nám pomohli pročistit váš záměr. Tak, mrkneme na to, jenom si ty karty ještě tak nějak lépe promíchám. Tak se na to spolu se mnou nalaďte, konec konců vy sami můžete mít svůj vlastní vhled. To, co mě první pinklo do oka, že tady máme dvě devítky, devítku mečů a devítku mincí. Jako obrovské stresy s tím zajistit hojnost pro sebe. A vlastně ten blázen tady utíká s tím ranečkem přes ramena. Ten raneček je červený, představuje vlastně nějakou honbu za penězmi, ale já to tady nevnímám jako nějaký mamon, spíš jako neustále hledání nějakého řešení, jak ty penízky rozmnožit, jak to udělat, aby to bylo lepší. A není to tady sobecký z toho důvodu, že ani to není moment z toho důvodu, že tady máme kolem toho nějaké dítě, nějakého partnera. Je tady i figura otce. Jsou tady nějaké nepříznivé podmínky, kterými procházíte. A chodí mi jako kdyby partner tady komunikoval s nějakou autoritou, právě třeba s otcem, svým vlastním otcem, anebo s někým, jako třeba zaměstnavatel, a kde by mu mohl nějakým způsobem pomoci ze svízelné situace. Přičemž ta svízelnost není jako viditelná. Přijde mi, že tam je dlouhodobě nějaký nedostatek. A ten nedostatek není tak obrovský, abyste dřeli jako dno, ale je potřeba jako umět s těmi penězmi zacházet. Jako zkoušet různé možnosti, vyvažovat. Tuhle něco pořídím, tuhle něco nepořídím. Je to žonglování, vyloženě tak jako tady žongluje ten pan Rohlíček s tou dvojkou mincí. Také žonglování, vyvažování. Takže jestli tady je nějaký záměr, tak je to jako uspět v materiálních záležitosti. Nevím, chodíme tady teď vytáhnout kartu Drožďanského mystery, aby se nám to nějakým způsobem mysterium samotné a osvětlilo. Tak se mrkneme do skript. Mysterium, k
Když působí jako negativní jeho část, tak člověk má tendenci podepsat něco, co je nevýhodný. A mně přijde, že to takový zdvižený prst tady. Takže jestli tady jde muž na nějaké setkání něco dohadovat, aby nepodepsal něco, co je pro něj nevýhodné. Samozřejmě je to obecný výklad, může to být také žena, která jde něco podepsat. Ale on, jako kdyby ten muž tady chtěl vytrhnout trn z paty, sobě i ostatním v rodině. Já vám něco přečtu tady z těch skript, jenom si to vyslechněte. Vidím tě jako bytost v astrálním světě, která se rozhodla přichýlit se k člověku, který byl duševně slabý. Obrál si ho o jeho vlastní vůli a změnil mu úhel pohledu na to, co je pravda, a trápil si ho hodně dlouho, než u něj došlo k prozření. To, co tě k němu táhlo, byla jakási pomsta či odveta, protože se ti v životě nepodařilo dosáhnout toho, co jsi chtěl. A to je to, co tam jako cítím v těch kartách, že ta touha po těch penězích je vlastně jakoby dosáhnout určitých věcí, které chci pro ten život. A tady snaha toho muže může být přesvědčit ho, aby změnil úhel pohledu na to, jestli mu půjčí nebo nepůjčí. Jsou věci v životě, které nejde pochopit ani ovlivnit. A ten symbol na té kartě zve člověka do tajemství, ne proto, aby něco řešil, ale pro sílu mystéria samotného. Takže je potřeba dovolit si cítit, že nad tím vším, co řešíte nebo neřešíte, ale vnitřně cítíte, je něco mnohem většího, co má nějaké své zákonitosti, pro rozsah vašeho vnímání neuchopitelné. Že ten symbol vlastně pomáhá člověku přijmout věci takové, jaké jsou, a tečka. Nic víc, nic dál. A jestli tady je nějaké řešení toho vašeho záměru s těmi financemi, tak pak je to přijmout svoji skutečnost. Teď prostě nejde udělat nic pro to, abych tu svoji situaci vylepšil. A v momentě, kdy to překročím, je to jako kdybych tady šťoural, teď mi chodí pohrabáčem do ohniště, a budu si dožadovat nějakých financí, tak vlastně já tím minu tu zkoušku. A o to si oddálím to, že by se karma mohla obrátit v můj prospěch. Takže mi vlastně chodí, že vy můžete usilovat o své štěstí, o lepší finance, ale ne za cenu půjček, ne za cenu nějakých kontraktů, které byste podepsali, ne za cenu toho, že byste si nějakým způsobem teď v té situaci pomohli vypůjčením. Tam pořád chodí. Anděl strážný. Znamení z hůry. Princip, to je princip nahoře. Princip dole, muž čelící strachu. To je to, co vy čemu čelíte. Vy vlastně čelíte tomu, že budete bez peněz, nebo budete mít stále málo. Vlastně tam je pořád nějaký strach. A syntéza je ústup stranou, co znamená, vy máte ustoupit stranou, aby síly z hůry mohly začít působit pro vás. Anděl strážný, který při vás stojí, čeká na nějakou vaši informaci. Takže vy byste vlastně potřebovali pro ten svůj záměr začít komunikovat s duchovním světem, minimálně s andělem strážným. Minimálně si uvědomit, že strážný anděl stojí při mně. Jo, takže jenom se na tu kartu nalaďte. Uvědomte si, že můžete dostat znamení z hůry, když si o něj požádáte. A že můžete zvládnout situaci, ve které vlastně budete.
Ještě se podívám na tři konkrétní kroky, jestli tady něco můžete udělat, i když máte ustoupit stranou. Co vám pomůže? No a pijavice, věřte, nevěřte, se úplně přimkly k víčku sklenice a zmizely vám z očí, takže ustoupili úplně stranou. Jdeš hlubokým a temným lesem. Co cítíš? No možná strach. Ale možná taky klid. Můžu jít tím hlubokým a temným lesem. Vím, že dojdu na kraj toho lesa. Možná to vezme nějaký čas, ale já tam dojdu. Potřebuješ ulehnout do hrobu? Potřebujete se vzdát jako úplně? Nebo můžete dál pokračovat té své cestě, jak jdete? Může tam být přehnaná tendence to všechno zabalit. Můžeš někomu dát, co ti patří? Může tam být snaha se někomu něčemu zavděčit. Tím, že mu něco dám, co mi ale patří. A vy si to máte nechat. Vy se toho vzdávat nemáte. Takže je to o tom, abyste se nevzdali svojí vnitřní síly. Tak já vám budu přát, aby té síly bylo dost, no a budu se těšit příště. Pa, pa.